Ahoj všichni, vítejte u dnešního videa a dnešní video bude Bubble Tea Tech. Bubble Tea tu teda nemám, ale myslím si, že to jako nějak nevadí, ono je to, si myslím, úplně jedno, že jo. První otázka, jaké je tvoje nejoblíbenější Bubble Tea? Já miluju hrozně mango, jako Bubble Tea, myslím. A milovala jsem hrozně mango, to byla moje nejoblíbenější příchuť. A pak jsem si dala mango a jahoda. A myslím si, že je to možná ještě lepší, jo. Takže mango a jahoda je asi nejlepší, co jsem zkoušela. Pak mi chutná melon, mě fakt chutná všechno, ono to chutná mi přijde strašně podobně. Ale asi nejlepší bylo mango a jahoda. Pak mi třeba i chutná kumkvat, je takovej kyselej. Ten jako mě fakt chutná všechno, ale nejoblíbenější asi mango a jahoda teda. Druhá otázka, máš nějaké nejhorší bubble tea? No tak jako my jsme byli jednou, my jsme dřív chodili na bubble tea, když ještě nebylo v Intersparu ani v Globusu, bylo jenom, jakoby když jdete do Mekáči v Karlových Varech, tak u Kolonády nebo tam někde, tak tam mají Vietnamci stanek a dělali tam bubble tea. Jako ne pravý, asi si myslím, protože tahali tam něco z lednice a tak, takže si myslím, že to nebylo pravý bubble tea, ale nazývali to bubble tea, já jsem byla hrozně šťastná, že mám bubble tea a dala jsem si tam mléčnej pomeranč vlastně a já nevěděla, že to je mléčný, jak bych si to nedala, protože zaprý jsem alergická na mlíko, i když teda ono se říká, nebo říká v Bubbleology nebo tak říkali, že tam nedávají mlíko, ale nějakou náhražku nebo něco takového, takže by mě z toho hlava bolet neměla, ale jelikož to nebylo pravý bubble tea, tak tam asi to mlíko dali, pak mě z něho bolá hlava a bylo to fakt hnusný. Jako jestli vám možná chutná, dejme tomu takový ty, nevím, Activia, takový ty různý drinky, jejich jogurtový, tak vám to možná chutnat bude, ale jako fuj, to bylo tak odporný, to bylo bole, nejhorší bubble tea od té doby. Radši si ani to mléčný nedávám, protože se bojím kvůli tomu mlíku, ale chtěla bych to zkusit, když tam teda to mlíko nedávají, ale bojím se, že mi to nebude chutnat, takže za mě nejhorší mléčný pomeranč. Kde si bubble tea dáváš nejčastěji? No tak my máme vlastně tady v Karlových Varech, jak jsem řekla, jakoby tři pobočky, nebo jak to mám říct, v Globusu, ale tam nedělají to do takových těch, že to také propíchnete, dělají to takový trošičku jiný. Takže tam jsem si to dala jenom jednou a pak máme tedy, jak jsem řekla, tu Vietnam, že tam vůbec nechodím. Takže já nejčastěji chodím do Interspáru, tady by to někde mělo být, jo, do Tutti Frutti, já mám takhle jejich letáček, já jsem měla tady jako nějakou i slevu, jsem měla nějakou 50% slevu, to děje ze začátku, když to tam otevřeli a vlastně to, když jdete do Interspáru, tak jak je tam, co to tam je nějaký, ne OK, asi nevím, nějaký OK nebo něco takového, tak tam hned to je, jakoby naproti takovému tomu krámu, chápete? No prostě to tam najdete. A tam je teda Tutti Frutti, pobočka se to jmenuje. Dneska je strašný vedro, musím fakt pít, to je hrozný. Tak tam je Tutti Frutti a tam dělají úplně superový bubble tea. Zkoušela jsem všechny ovocný. A miluju to tam, je to skvělý. A jeden stojí velký 75 korun, ale ono záleží, jestli do toho dáte želé, kuličky a tak, tak to se pak zdražuje. Nejoblíbenější kuličky nebo želé, tak já si dávám vlastně oboje. Kuličky, jahoda, já jiný prostě nejím. Mě tam chutná jenom jahoda, ostatní ne, akorát třeba vím, že pak vlastně u nás v Karlových Varech, tak tam mají málo výběr kuliček, jo, tam mají, já to tady mám přímo napsaný, máme tady jahoda, liči, marakuja, mango, jogurt. Chutná mi jenom jahoda, když kuličky si dávám jenom jahodový, ale třeba někde Bubbleology nebo tak třeba když tam máte melounový, tak mám ráda melounový, nebo takovýhle jiný, než ty, co máme my. Tak takovýhle nějaký, to bych třeba i zkusila a vím, že mi nějaký chutnej, třeba ty melonový, ty jsou zase u nás v Globusu, tak ty mi taky chutnej. No a takže si u nás dávám jenom jahodu a želé miluju, to je lepší podle mě než kuličky a želé mi chutná všechny stejně mi chutnej. Takže já si dávám želé jakýkoliv, já jim vždycky řeknu, že mi tam nějaký dají, oni nějaký vyberou a chutná mi to všechno stejně. Jak dlouho piješ bubble tea? Piju ho už 3 roky, myslím.
Od 2012 jsem ho začala pít. To jsem ho měla poprvé právě u těch Vietnamců. Vzpomínáš si na nějakou limitku? No, apple pie. To vím, že já, jak jsem teď zkoukala vlastně na video té holky, která tady ten tag vymyslela, tak to tam říkala, ale já vím, že apple pie, co já jsem jakoby zažila, teď je nějaká taky limitka a vím, že je i, jak se řekne anglicky ananas, no, anglicky ananas, ten mojito, pineapple mojito, no, já nevím už. Teď mají taky nějaký tropical rain nebo něco takového, nebo tropical fruit, něco rain, no a tak, ale jelikož já nechodím moc do Babylology, protože ho máme nejbliž v Plzni, tak jako moc se to neorientuje, ale sleduju je na Instagramu, takže nějaký limitky znám. Potom ještě si pamatuju nějakou piňakoládu. Jaká byla tvoje nejvyšší cena za bubble tea? No, něco přes stovku, protože já jsem vlastně měla i tu 50% slevu a stejně jsem platila něco přes stovku, myslím, nebo 90 korun. A myslím, že nejvíc jsem platila asi těch 150 korun asi, a nevím to přesně, fakt, že ne, ale něco přes stovku. Jak často si bubble tea dáváš? Jednou měsíčně, na nejvíc dvakrát, třikrát, ono záleží, jak jedem většinou někam. Ale fakt jako výjimečně víc než jednou, ale fakt většinou jedenkrát měsíčně. Vybíráš si barvu brčka podle barvy bubble tea? Ne, já si vybírám barvu brčka podle toho, jak se mi líbí. Když se mi líbí modrá, tak se s modrou, když se mi líbí tady, tak se s tady tu. No, takže já to jako nějak nekombinuju, ale myslím, že jsem to možná i jednou zkusila. Jako je to taky hezky, že to ladí, ale většinou mi je to úplně jedno a beru podle toho, co se mi líbí. To by byl konec dnešního videa. Já doufám, že se vám video líbilo a můžete mi dolů napsat vaše oblíbené kombinace bubble tea, jestli bubble tea pijete a jak se vám tady to video líbilo. Tak jo, a já bych chtěla taky tagnout někoho, asi teda bych měla, aby se to nějak rozšířilo. A já koho bych mohla tagnout? Já nevím totiž vůbec. Tak já tagnu třeba Terku Tulcovou, to je můj zpřátelený kanál, tak tu tagnu, protože ta pije bubble tea. Mě napadlo jako Makina 016, ale myslím si, že kdybych ji napsala, tak to video asi nenatočí. Ale jako, nevím, no, tak jako když tak Makinu 016, ale myslím si, že to nenatočí, protože jako my se jak neznáme, jo, prosím vás, to si nemyslete. No a třetí, to si prostě natočte, kdo to chce, taguju všechny. Ale řekla jsem tady ty dvě, tak ty bych jako fakt tagla. No tak, tak to konec videa. Ahoj.